Dobrý den, vážení televizní diváci. Paní Tereza Brdečková je spisovatelka, autorkou. Je to autorka celé řady velmi zajímavých pros, ale samozřejmě v dnešní videodobě a televizní době se spíš k lidem dostane to, co se dělá pro televizi. A ona napsala velmi podle mě zajímavý televizní seriál nebo miniserie. Ona je to vlastně 6 celovečerních filmů, který se vysílal na České televizi, v České televizi letos v lednu, v únoru, jmenuje se Bohéma a pozvali jsme si ji do rozhovoru Britských listů, protože máme k tomu různé otázky. Paní Brdečková, ten seriál je naprosto úpěnlivý, jinými slovy nesmírně deprimující, ale samozřejmě byla to asi rozumná volba. To, co jste teda napsala, v české společnosti vždycky hrají a hráli herci obrovskou roli, mají téměř roli takových celebrit, takže v podstatě je to takový lakmusový papírek, já nevím, stavu společnosti v těch různých režimech, kterými Československo procházelo. Moje žena mě řekla, když ten film se mnou zhlédla, já už rozumím, proč jste v takovém průšvihu mentálně jako národ. Ale proč jste si to vybrala, tohleto? Já si nemyslím, že jsme zase takový mentálním průšvihu a vlastně se mi to ani nezdá tak depresivní. Já myslím, že tu velkou část té deprese tam přinesl ten režisér Robert Sedláček, což skutečně je prostě jako umělec depresivní dosti. Aha. Nicméně, co mě zajímalo, co jsem měla léta připraveno, jsou ty jako paradoxy, do kterých se dostávali lidi obecně a teda slavní lidi zvlášť, herci, celebrity, za protektorátu a později teda za komunistů, protože to vždycky bylo to samé, že jste stál teda před volbou, jestli nemáte dělat nic, nebo jestli se máte zastřelit, anebo jestli teda máte provozovat svoje řemeslo s tím, že tak trošku podporujete ten režim, se kterým vůbec nesouhlasíte. Je to strašně zajímavý. Já jsem shodou okolností v době, kdy se tohle vysílalo, britská televize vysílala seriál, který se jmenuje SSGB. Já nevím, jestli jste o tom slyšela. Ne. To je seriál o tom, co by se stalo, kdyby Británii v druhé světové válce vyhráli teda nacisti, Churchill byl popraven a v zemi vládne gestapo, jo? Ale oni z toho udělali, my jsme to po prvním se pokračování vypnuli, protože oni z toho udělali normální thriller. Prostě rezistence bojuje proti gestapu jako a je to nuda. Když toto vaše, to jsem si uvědomil, jak ta středoevropská zkušenost je nepřenosná a jak oni nemají zkušenosti Britové s tím útlakem. Co je na vašem filmu zajímavé, je, že ty režimy mají nepotlačitelnou touhu ty občany pošpinit. Vy jste případ toho Vlasty Buriana. Proč, prosím vás, co si myslíte? Podívejte se mě, ten nacistický režim, který tam je zvlášť agresivní, považoval český národ, potom když přišel Heydrich, za druhořadý, který se měl stejně buď vybít, anebo poslat někam na východ. Proč měl potřebu přesvědčovat ten národ, že nacistická myšlenka je správná? Teď pro něho to se vůbec nemusel starat. Němci přeci neměli vůbec v úmyslu tedy rozpoutat takovou válku, jaká byla v Polsku. Němci tady měli průmyslový zázemí. No to je pravda, ale pak přišel ten zázemí. Heiden, čo? Ano, ale i potom se tady nabombardoval a tak dále. Jako podle toho, co já jsem prostě si dohledala, podle toho, co jsme zkoumali, tak ta potřeba udržet jakýsi status quo, to znamená masírovat právě tyhle slavní lidi taky, aby se nějakým způsobem prostě jako vezli s tím nacistickým režimem. Ta tedy byla pořád vlastně až do roku 1944. Kina nezastavila nikdy a veškerá kultura zastavila až teda v září 1944, kdy jakože všichni šli do fabriky. Jiná věc je, že jako proč měli samozřejmě Češi po válce potřebu odsoudit lidi, kteří nedělali nic jiného než všichni ostatní. A kromě toho, jak tam ten Vlasta Burian chudák zachraňoval... Milování národem, oni to skutečně odnesli prostě za spoustu teda občanů, který se... Podívejte, já mám takovouhle teorii. Celá kultura celebrit nebo popkultura stojí podle mýho názoru na jednoduchý věci, že spousta lidí nechce být sama sebou, ale chtějí být jako někdo. A jako ty celebrity jim toto dávají. Já nejsem František Novák, já jsem v podstatě vypadám jako Bruce Willis, to znamená ty role, které Bruce Willis hraje, to jsem vlastně já. A tahle ta myšlenka, že se lidi stotožňují s herci, ta vlastně je tady
byly posílená tím, že herci od národního obrození skutečně hráli mimořádnou roli, protože byli prostě nositeli toho jazyka, oni byli nositeli té národní identity. Proto také se dohodlo napříč politickým spektrem v roce 39, že se budou točit dál český filmy, protože čeština by jinak zmizela prakticky prostě z venkova a tak dál. Zkrátka bylo to tak napůl, že trošku se jako vezu z nacisty, přičemž ještě mluvíme o roce 39, kdy se dá předpokládat, že řada lidí se domnívala, že to nebude tak hrozný. Byť teda chytrým lidem. Oni byli různé etapy, že jo? Po roce 42 se to potom začalo. Ano, skutečně ty Němci, jako neříkám, že se chovali slušně, ale prostě do té doby, než přišel Heydrich, to vypadalo, že se dá eventuálně s nima nějak domluvit a taky v mnoha případech teda dalo. Ta role těch českých celebrit je zřejmě asi unikátní, jedinečná v tom narrativu toho českého národního obrození a teda potom vůbec české identity. Já si myslím, asi to funguje ve Francii, v té Británii nebo v té anglosaské kultuře možná méně, i když samozřejmě američtí herci se staví velmi proti Trumpovi a tak dále, ale já se pamatuju Anthony Hopkins jednou, kde si něco řekl, mě se na nic neptejte, já jsem jenom blbej herec. Dovedete si představit, že by něco takového řekli tady místní celebrity? No, jako někdy to říkají, ale velmi málo kdy mají tuto sebereflexi, většinou prostě okamžitě začnou vynášet nějaký prostě moudra, aniž mají informace. To je teda svatá pravda. Ale o tom pošpinění, to mě fascinuje, jako proč ten režim, tam máte v tom filmu zápletku, kde teda Vlastu Buriana, který se chce nedostat právě do toho pošpinění a má tam prostě vlastní soukromé divadlo, kde chrání 80 zaměstnanců před nasazením do říše tím, že je zaměstnává, tak oni prostě kolaborant a v podstatě zločinec v rozhlase udělá to, že nejprve že začne inzerovat, že slavný komik Vlasta Borián u nás bude dělat protižidovské scénky a on potom to teda musí udělat, že jinak by mu to divadlo zavřeli a po válce ho za to potrestají. Ten mechanismus a potom komunistický režim to samozřejmě opakoval, že taky požadoval a za normalizaci taky vždycky, prostě pořád ta shromáždění, kde celý národ musel vždycky prostě se přihlásit k režimu, mně je to nepochopitelné. Ale tak nebyli tam úplně všichni, že jo. Vlasta Burian byl jako vybrán státní bezpečností těsně po válce, jako obětní beránek, protože šlo o to, že on byl taky velmi úspěšný podnikatel. On nebyl jenom hvězda. Kdyby byl normálně jako jenom ten Kašpar, tak by pravděpodobně těm vysokým teda perzekucím unikl. Ale to má právě Vladimír Ust, velmi dobré knize Věc Vlasta Burian. On tohle dohledal už někdy v 90. letech, že on speciálně byl pronásledován prostě jedním teda příslušníkem STB. To je stejný příběh s tím Polanským. Jako 50 let pronásleduje stejný nějaký magor v Americe, který si ho vybral a postupně s tím teda jako strana a vláda souhlasila, ano, to není jenom herec, to je člověk, který vykořisťoval, který se vezl na té německé vlně, který měl fotbalový klub, byl u bazén a tak dál. A to prostě samozřejmě na tom, ta obrovská závist se dá teda vybudovat. Takže myslíte si, že nacisti naučili Čechy brutalitě? To nedokážu říct, já si myslím, že poprava českých pánů byla vyvedena docela slušně. No dobře, ale to bylo téměř ve středověku, teda ne, už bylo to po středověku, ale nicméně. Je možno, jako myslíte si, že latentně, včera jsme jako v jednom z jiných rozhovorů britských listů hovoříme s profesorem Jiřím Holím, on připravil rozsáhlou publikaci o antisemitismu v české literatuře od poslední poloviny 19. století a jsou tam šokující věci. A to mě zajímalo, já se tím dlouhodobě zabývám, to je neuvěřitelný, Jan Neruda a tak dále. Ano, ne, a Vilém Mrštík a tak dále. A to, že založení Československé republiky v roce 1918 bylo spojeno s antižidovskými pogromy, věděla jste to? A jak se to vyzmizvíkovalo? Tak to je všecko v té publikaci a tak mě jenom fascinuje, že teda se sebebiču jako příslušník českého národa a vás vlastně taky, jestli tam prostě ta tendence k tomu k autoritářství v tom národě jako byla, anebo že to bylo posíleno až tím, co za té okupace při té brutalitě od toho gestapa viděli Češi od Němců. Já si myslím, že ty věci jsou dány strachem, jo? Že ten strach prostě dělá z lidí zvířata. A ten strach skutečně přišel s tím nacismem a už nikdy teda lidi neopustil do toho. No ale to jde o to, co se dělo v letech 45-48, což tady nebyl žádný komunismus a přesto se mnoho lidí chovalo. Ale ten strach trval, protože jako to máte v sobě.
době, že se to může vrátit. Já jsem o tom pevně přesvědčena, aniž bych chtěla někoho omlouvat. Já bych chtěla říct jednu věc. Ve Francii byla situace velmi identická. Známá taková záležitost, že v Paříži chodilo na gestapo 1500 udání denně od občanů, kteří udávali teda své spoluobčany za všechno možné. Oni byli i ve stejné situaci, protože i tam byla studia, i tam byly filmové hvězdy, i tam byly kolaboranti. No, Francouzi jsou na naprosto, to. Ale to bylo prostě stejný, bo Maurice Chevalier Trenet, že jo, prostě ta, jak se jmenovala, ta velice slavná herečka Arlety, která, byli lidi, kteří nic neudělali, chodili s Němci na večírek, přesně tak jako Adina Mandlová, a někteří teda dopadli lépe než ti u nás. Ale já chci říct jednu věc, že dodnes francouzská kinematografie nemá jediný film, jediný dílo, který by toto reflektoval. Zatímco my máme aspoň tohle. A to chci vždycky říct, protože já jako chápu vaši naježenost, jo, ale všimněte si, že na druhou stranu, my jsme jediná postkomunistická země, která natočila aspoň dva filmy o Donaše Čích a STB. Nemá to nikdo. A, to je pravda. A Životy druhých natočil člověk, který je západní Němec. Jo. Čili prostě já bych jako zase docela prostě hájila Čechy v tom, že naše schopnost si na ty věci vzpomenout a zamyslet se na něma je poměrně dost jedinečná. Na tiskové konferenci před uvedením toho seriálu Bohema hovořil Robert Sedláček a pro mě, myslím si, já s tím souhlasím, je to velmi aktuální věc, že tématem toho, té miniserie pro něho je při změně poměrů, kdy se prostě rozloží veškeré hodnoty a je režim, který najednou už žádné hodnoty vlastně nereflektuje nebo nedodržuje. Potom jde o to, jak se jednotlivci chovají a jak daleko zajdou. Myslíte si, že ten film je v první řadě o tomhle? Myslím si, že v první řadě o lidech, jako tak to mělo být od začátku, o jednotlivcích, jak jednotlivci reagují na určité situace. Vy máte, když to píšete, nějaké záchytné body, co se stalo, máte nějaký, není pravda, že tam něco není historicky doloženo, je to úplně v pořádku, jako je mi. Ta aféra mě velmi bolí, nicméně prostě úplně na kočku, protože vy můžete předložit 1000 důkazů a stejně k tomu to není bych splatný. Chtěl říci, já, že vás přerušuju, učil jsem letos znovu Formanův Amadeus, tak jsem si vyhledal literaturu a akademickou. A měla byste, jak on dostal těch 6 nebo 7 Oscarů, tak zejména muzikologové v akademických časopisech se mohli zbláznit. Tak to nebylo. Tak to nebylo, ale do háje, vy jste napsali fikční dílo, to není dokumentární film. Ludvík Jan v Kunderově žertu také nežil. To bylo zbytečný, to bylo prostě v určitou chvíli, kdy se rozjela tato prostě štvavá kampaň. Já jsem na to upozorňovala, že se to stane. Proto jsem nechtěla pravý jména. Že? To je ten problém. Že? Tak prostě bylo zbytečný cokoliv vysvětlovat, že ty noviny dneska jako fungují tak, nevím, jak je to v Británii, ale v podstatě v zemích, které já znám, včetně České republiky, především ty noviny fungují na internetu na kliky. To znamená, když vy máte titulek o tom, jak se lidi hádají, tak na to si klikne každý. Když máte titulek, že někdo chce něco teda sdělit, jak to bylo, tak na to si neklikne vůbec nikdo. Ano, a je to, takže je to hrůza, protože to prostě zavádí, odvádí společnost od řešení prostě jakýchkoliv věcí, protože se pak už to je marný si stěžovat, ale zkrátka chci říct, že vy máte nějaký prostě záchytný body, teda vnější, historický, a teď máte tu figuru, která prostě měla určitý charakter, který jako znáte ne z těch filmových rolí, ale prostě už jako víte, že ten člověk udělal různé věci, například Oldřich Nový, který byl teda příkladně slušný člověk, ještě ve sběrném táboře zachraňoval prostě svoje spoluvězně a tak dále, držel to vlastně všechno, tu židovskou paní a tak dál, nikdy se mu nic nestalo. Víte prostě, že Štěpánek byl člověk velice bouřlivý, který reagoval na základě prostě momentálních impulzů. Takže to Fučíka vyhodil? To vyhodil, ale to je historka, kterou vyprávěli jeho děti, oproti tomu taky oni neprotestovali, to se opravdu stalo. Jako na základě těchto věcí, které víte, objektivní, vlastně to budujete. Jo. A já bych chtěla vidět ten Shakespeare, prostě ty všichni Richardi a Jindřichové, kolik toho on věděl. A ono je to teda lidem úplně jedno, že? Protože nakonec, a to byl ten cíl, jako prostě napsat živý lidi, napsat ty figury, aby si lidi řekli, sakra, jak já bych jednal v téhle situaci a jak ono to vůbec bylo, já si musím něco najít. Jo? A vlastně pro mě není, na to se koukal milion diváků, to je poměrně, to je velice vysoký číslo, ale hlavně třeba... Protože je to o celebritách. No. Nevím, prostě se nad, protože je to o celebritách, ale hlavně zmizely z antikvariátu všechny knihy o filmu za protektorát. To je velmi zajímavé. Budeme muset končit, máme, už jsme skoro na konci. Stručně, stalo to za to?
No tak já nevím, byly to 3 roky práce, byla to zajímavá zkušenost, jo, že bych prostě nějak skákala radostí kvůli těm reakcím, to teda říct si opravdu nemohu, jo, ale co můžete dělat, takhle prostě to je moje práce. Děkuju vám mockrát. Já vám. Naschledanou, vážení televizní diváci. Naschledanou.